Dobrý den, jmenuji se Jiří Porteš. Co je to kancelářská budova? To je objekt plný hezkých sekretářek, pilných úředníků a vysokých manažerů. A ti mimo jiné pro svoji práci potřebují teplo, příjemné prostředí, chlad, standardní světlo, čistotu, někdo, aby jim pohlídal auta v garáži, někdo, aby jim otevřel závodu. Když některá z těchto činností nefunguje nebo je dodávána špatně, nastává problém. A najednou tito jinak milí lidé začnou psát velice nepříjemné maily majiteli. Jestliže chcete znát náš názor a nápad, jak se této činnosti vyhnout, zkontaktujte nás. Napište nám nebo mi zavolejte a domluvte si s námi bezplatnou prohlídku, po které si můžeme říct, jak byste to mohli dělat i vy a těmto mailům se vyhnout.